V Studenečtí sledgehokejisté odehráli první zápasy České sledgehokejové ligy, která je tvořena celkem 7 týmy, a to z Prahy, Kolína, Karlových Varů, Českých Budějovic, Zlína, Olomouce a Studénky. Sledgehokej funguje pouze v jedné lize, nejsou tam nižší třídy, tým nemá nikde, kde spadnout, když skončí na posledním místě, protože těch postižených, kteří by chtěli dělat ten sledgehokej, příliš není. Je těžké hledat nové hráče a i tímto bych trošku se snažil pozvat hráče nebo potenciální zájemce o sledgehokej a můžou to být i zdraví lidé, kteří by si tento sport chtěli vyzkoušet. Odchytili mě, abych to vyzkoušel, jestli vím, co je sledgehokej, vůbec jsem nevěděl. Samozřejmě, že jsem celou dobu, když si sportoval za tělesně postižené, dělal jsem cyklistiku, běhal jsem běh Terryho Foxe a tím, že mám špatné koleno, špatný nárt, tak jsem si říkal, zkusím to, strčili mě do brány a chytlo mě to, velmi mě to chytlo a hlavně mě chytlo to, že jim těm klukům můžu nějak pomoct tím, že vím, jak se oslovují firmy, aby nám mohli něčím přispět. Takže je to takové, že jsme zařídili internetové stránky, máme krásné dresy a hlavně jsem rád, že tady vůbec máme ve Studence takové podmínky, jaké tady jsou. A ty jsou luxusní, to nemá nikdo v republice. My jsme nováčci, máme mezi sebou lidi, kteří ten sledgehokej dělají vlastně první sezónu, zkoušejí to teprve nějaký 3. týden na ledě a je to poznat. Je nás celkově 7 lidí, 2 hráči na střídání a můžete si udělat obrázek o tom, že jsou tady hráči, kteří musí tahat celých 60 minut, což samozřejmě z hlediska fyzické síly je hodně vyčerpávající. V sobotním zápase Studénka bohužel prohrála s Karlovými Vary vysoko 1:11. V druhém nedělním utkání Studenečtí podlehli Spartě 3:8. Další ligový zápas ve sledgehokeji můžete navštívit 18. října na zimním stadioně ve Studénce. Ze scénáře 3. zářijových zpráv ze Studénky je to vše, mějte pohodový večer.